To už jenské knedlíky skachnou. Takže za prvé musíte brzo vstát, abyste to stihli k obědu. Jako škachtička, to máme 4 hodinky jasný, jo. Pak si najdeme takový krásný dřevíčko tady. Uvaříme si brambory potom nastrouháme. Dáme tam vajíčko, osolíme. Potom přidáme trošku hrubé mouky. Jo. Tu máme trošku hrubší, tak přiměřeně, když tak potom přidáme ještě. No a pak už jdeme do těch největších sraček a jdeme míchat kvrdla, válet. A tak no. Pořádně to prohňacáme. Pak je dobrý mít třeba u sebe nějakýho Dosypávač. Nějakýho pomocníka, který nám tady dosype tu hrubou mouku. No. Tady poprosím slečnou kameramanku. Přiměřeně, jo. No, by mohlo stačit zatím. No, by to trošku drželo, aby se to nelepilo. No, tak to chce ještě ne. No, už to začíná být. No, dobrý.